Fenomén Alice tady, kosmopolitní mezinárodní charakter barokní aristokracie. Lustry český křišťál, nábytek vídeňský, zrcadla benátská, tamhle šperkovnice japonské, porcelán a figury čínské, velvyslanci v Číně, Japonsku, z významných uměleckých center, to nejzajímavější, co tě přivezl. A teď si všimněte. Tady ten přesgenerační dopad a hodnota aristokracie, která pracovala dlouhodobě, ano, po generacích a zvelebovala to místo 3000 rybníků, stovky kilometrů silnic, prostě zavedený zemědělství, jo, ten lehký průmysl, to všechno jenom těží z toho. 20. století nepostavil jediný rybník. A naopak prostě 10% rybníků je zabahněné a už jako nefunkční. Ani neošetří to, co vzniklo mezi 16. a 18. stoletím. Jo, všimněte si toho. A potom dneska prostě kričíš a jmenujte další, jo? Miliardy do pytle na rameno, šup na Seychely, nebo já nevím kam to, na Kajmany a podobně. Vše, 300 let, všechno, co se nám učili ve světě, přinesli sem. A vybudovali tady, a pozor, nevzali si to mimo republiku, nebo do hrobu, je to tady pro nás, pro vás, jako kamen. V tom tkví prostě vazba na místo, budování prostě. Ať toho statku, zámku nebo republiky. A i ten, proto ten přístup dnešní vlády, jo, až po regionální reprezentaci nebo lokální, se mi nelíbí. Jako, jo. Jsem proti němu zaujatý prostě. Neumí, nejsou kreativní. Standardem bylo, jsme pod vlivem jednak historiografie 19. století a hlavně 20. století troškových filmů, kde feudál byl debil, idiot, změkčilec a nic neuměl, než využíval nějakých prachů. Opak je pravdou. Jo? Standardem byly 3 jazyky. 3 univerzity museli do 25 let absolvovat, vždycky po 2 letech. Jo? V Německu, Francii, Itálii. Mezitím projel možná nevěstince to, prosím, ale hlavně zabývali se knihovnama, industrií, průmyslem, zemědělstvím. Přišel jsem, byl to osobnost, která prostě zná 3 jazyky, viděl něco ve světě a teď v Anglii, Dory, jo, kámen, zavoláme si někoho, objednáme první pární stroj, otevřeme do lita. Byli manažeři, já to zkrátím, byli kvalitnější manažeři než dnešní politická reprezentace. Byli vzdělanější, víc cítili s lokalitou, jejich zdroje znali přirozeně. Jo. To bylo strašně zajímavé. No, napadlo by vás, co naše vláda vymyslela za posledních 30 let. Jo. Takže ryby, historie staletí, co s nima, jako jo. Obornictví, zemědělství, všechno, co tady je, je prostě výsledek jenom předchozí generací. Jo? I ty polovodiče museli vymyslet Tajvanci a dneska 90% prostě maká na to. Proč to nevymyslela naše vláda, nepřinesla tu rukodělovou výrobu, stračiček sem. Jo? Nic nemáme, musíme napravovat bacha. A přesto jsem přesvědčený, že existuje něco, kam prázdná myka, do kterých se dá telefovat, ale vyžaduje kreativitu.